Dobrý den, krásné slunečné sobotní dopoledne. Dneska si představíme akustickou kytaru značky Gilmour. Je to elektroakustická kytara. Kytara mě zaujala svým zpracováním a také tím, že ačkoliv je v podstatě lehká jak peříčko, tak bych řekl, že má pořád masivní zvuk, který se nestrácí, perfektně se prosazuje. Zřejmě to bude díky použitým materiálům, přední deska z masivního cedru a boky a zadní část kytary je ze stále populárnějšího materiálu Zebrano. A technologie a zpracování určitě po použití těchto dřev přispělo k opravdu transparentnímu barevnému zvuku. Krom toho, že můžeme kytaru samozřejmě snímat mikrofonem, tak jak jsme si řekli, je elektroakustická, známá populární elektronika značky Fishman, kde můžeme krom korekcí volume nastavit i nějaké jemné doladění pomocí parametrů notch a brilliance a samozřejmě jaké otočení fází a jako menší bonus i vestavěná ledička. Kytara se samozřejmě skvěle hodí k hraní doprovodů, ale i sólových linek a je velmi příjemná na dohmat. Hmatník je vyrobený z palisandru, krk je z mahagonu, kobylka ebenová, a která obsahuje vlastně piezo snímač.